je zlo. Tak, přátelé, půjdeme zapnout chat. A vrhneme se na to, co říkáte, je 18 hodin 38 minut, krásný čas na to sejít opět chvilku nervovat. Tome, zdravím tě, čest vše v cajku dnes z práce. Workoholik Tomáš, kryptobaron. Opět dřev práci. Hruza, hruza. A tak někdo za nás, za nefakčenka musí pracovat, že jo, co si budem povídat. Ještě jednou tě zdravím, Tome. Tak, přátelé. Počkáme, než vás sem pár přijde, hlavně ti, co radí. A já v prvé řadě musím mít koupit lektvary, to v prvé řadě. Trošku jsem včera chvilku ještě hrál v noci, neposunul jsem se dál, jenom jsem trošku levlil a expil, nebo spíš jsem hledal poklady. Matěj, ahoj. Ale půjdeme třeba sem. A až sem přijde nějaký hráč, tak se ho potřebuji zeptat na pár věcí. V prvé řadě včera jsem objevil, nebo neobjevil, ale prošel jsem lokací, ježíš, kde je jak kdyby začátek hry u té Josefky. A tam jsem ji asi zabil, jak tam ležela nebo co, a já nevím, jestli jsem sebral právě tu jednu pupeční šňuru, nebo co to je, mimochodem tahle zbraně luxusní, ty vole. Akorát nevím, proč mě to ukradlo všechny ty oči, ty vole. Válka je horší. Tady právě se dostanete. Tady se právě dostaneme do té jeskyně, nevím, jestli si pamatujete, jak tam byli takový ti obří. A tam to normálně projdete až. A tam to normálně projdete až jak kdyby na začátek hry úplně, ale druhou stranou, kde si otevřete dveře. No a tak dále. Matěj, ahoj, Aleši, čus. No a my teďka bychom teda já přemýšlím, co je jak kdyby nejrychlejší, aby jsme si koupili ty lektvary. Můžeme teoreticky zkusit jít na bose, tady v hlavní hře nebo v DLCčku, anebo najít tu další, tu skrytou lokaci, o které mě právě včera kdo si říkal, nebo už jako vícekrát. Dobrý. Tak, kdyby jsme ty Krakené, zdravím tě. Podíváme se. B to je jako zkrátka Bitcoinu. Jedno stojí 720. No tak to jebu, to jsou schebu. To se nevyplatí, já jsem si, že to stojí nějak 200-400. Piči, to je drahý, vole. No nic, tak musíme nejdřív chvilku kraftovat. Nejdřív chvilku zabijet tady ty enemáky, ty dole, co jsou, aby jsme teda získali ty lektvary. A pak můžeme jít dál. Do té doby uvidíme, jestli sem přijde někdo. Počkej, Krakene, ty nepatříš mezi ty, co to dohráli, nebo jo? Kdo mi tady vždycky radí. Já už se to plete, víš co. Tak, dva lektvary, ale tady to jde rychle, tady tíhle celkem dávaj. A tahle zbraň se mi líbí, tahle zbraň je dobrá jak svině.
A letoš. Tak. Jdeme teda znova. Ty jsi to nehrál, Krakene, jo, jo. Já vím, že tady jsou tři, co senka chodí, co mi právě radí. Z toho jeden, jako, který to má na platinu úplně skrz na skrz, jakože ten ví úplně všechno. Uvidíme, jestli dojde dneska. Ale zatím tady byl na každém streamu, mimochodem. No, uvidíme, to je jedno. Tak i kdyby ne, tak jako se teďka sebereme ty lekvary a půjdeme na bose. Uvidíme, jestli ho dáme nebo ne. Pamatujete si, jak jsme se tady trápili a tohle, teďka tady tyhle blbouny dáváme na jednu ránu. Taky už jsem vyskillovaný, už vím, kdy utočit, kdy uhýbat a tohle. Ale samozřejmě jakdy. Jsi mi neodpověděl, jaké pocity máš z toho traileru Matrixu. Jo, Aldo, sorry, odpovím ti tady teďka. Hele, já jsem to, myslím, řešil přímo ve Valhalle, anebo na streamu. Já s někým jsem se bavil. Nebo možná s Koupelňákem na osobním, každopádně to řeknu tobě. Ještě než vyšel ten trailer, než byl ten teaser, tak já jsem říkal, a to nekecám, Koupelňákovi jsem to říkal, ten ti to když tak potvrdí. Tak jsem Aldo říkal, hlavně, když se k tomu vrací, nebo ne teď už bratři, ale jenom jedna ze sester, už to nejsou bratři, už to jsou sestry, když se k tomu vrací přímo ten režisér, režisérka, ta Vačovská, a teď poslouchej dobře, nebo poslouchejte dobře, který zajímá nový Matrix. Tak já jsem říkal, ta trilogie Matrixu má celkem jako zajímavý myšlenky, že jo. A ten základ toho celého vlastně Matrixu je o tom, že se to tam vlastně furt opakuje, že ti vyvolení už tam byli několikrát a že vždycky jednou za nějakou generaci se to musí pročistit. Je to mimochodem podobné, jak třeba v Mass Effectu jsou Reapři. Tak jako tady to takhle funguje ten Matrix. A ono je to celkem takový zajímavý. Každopádně film jednička je kult a dvojka, trojka jsou slabší, ale mě to nevadilo. Mně se i dvojka, i trojka jako líbily, ale odvařený jsem z nich nebyl, ale jednička je bombová. Prostě jednička je jeden z nejlepších filmů všech dob a dvojka, trojka jsou slušný průměry. Tak. A když teďka teda byla oznámená čtyřka a všechno tady tohle, tak já jsem říkal, hele, vrací se Keanu Reeves, vrací se ta Trinity, jo, Morpheus teda ne. Příběh se bude odehrávat několik let nebo nějakou dobu potom. Ať hlavně nedělají žádnou opět nějakou jak kdyby recyklaci. Tak jak je to ve Star Wars, jo, kde prostě je to jak kdyby furt dokola, ty vole, nic nového vymyšleného. Když už teda, tak ať udělají fakt nějaký nový příběh, prostě něco nového. Jo, ať se to nerecykluje, jakože znovu vyvolený nebo něco znovu musí, ať je to něco jiného. Ten svět Matrixu je celkem hodně zajímavý na to, aby se tam fakt vymyslelo prostě cokoliv. No a proč to říkám, Aldo, možná už chápeš, kam směřuju. Ten trailer je téměř přesně o tom, čeho jsem se bál. Jo, prostě. Je tam, smyčka se opakuje, takže je tam mladý Morpheus, mladá Trinity, nový vyvolený, do toho starý vyvolený Neo. Jako zní to OK, zní to celkem zajímavě, ale prostě je to ta recyklace pochcaná. Jako jo, já věřím, že Lana Wachowska, Lana, že jo, k tomu vymyslí jako nějaký zajímavý věci dál, ale prostě nemůžu se zbavit toho pocitu, že to bude zase omilání dokola. A snad ne, snad se pletu. Ale ten trailer to jako trošku naznačuje. Ale může klamat, jo? Může fakt jako se to vydat velice zajímavým směrem. Jo, hej, co dělá, kurva, stávej, parchante. Takže tak, Aldono. Kalichere, zdravím tě, kámo. Takže pocity z toho mám jakože lehce rozporuplný, ale rozhodně se těším. A rozhodně na to půjdu do kina, jako bez debat. Jo, takže tak. Tak, máme 16 lékárniček. To už celkem jde. Takže to k Matrixu. Samozřejmě můžete napsat vy, co to.
Krakene, nevím, o čem mluvíš, nevím. Ale asi teda o nějakým filmu počítám, ale nic mi název neříká. Ale spíše, prostě to bude píčovina, si myslím. Hele, jako vačovští natočili i luxusní filmy, i píčoviny, co si budem povídat, jo. A jako jeden z těch posledních filmů, Atlas mraku, je pro mě takovej zase zajímavý, ale úplně na prdel jsem si z něho nesedl, ale je to rozhodně dobrý film, jako zajímavý. Já prostě nevím, no. Já prostě nevím. To je nějaký seriál z Netflixu. Jsem idiot, seriál z Netflixu. Nic mi to neříká, krasené. Má to český na... Hele! Tak jo, máme... Máme 22 lékárniček. Hele, tak uděláme jednu věc a dáme si ještě level up, když už máme 11 000 duší. Já totiž vím, nebo pamatuju si místo, kde se dobře leveluje. A to tady. Navíc ono to jde do kin už teďka, že? Vlastně už začátkem prosince, nebo kdy, jako za 2,5 měsíce. Matrix, čili to už vydržíme. Tak, tady se sice dobře levely, ale je to tady hodně těžký. Tak uvidíme. Ne, fuh. Dobrý. Pomsta z chutí třešní, taková hororovka. Vůbec nic mi to, kámo, neříká. Vůbec nic. A to je seriál nebo minisérie? To prdele. Ne! Tady ten je hrozně nepříjemný. Ne! Do prdele, ne, neběž do hajzlu. No. Ej, já tady toho enemáka tak nesnáším, ale jakože tak ho nesnáším. Ale dává... teď vidím hovno, kolik dává. No, tak. Pepiku, nazdar kamaráde, zdravím tě. Holčičí seriál nějaký? Hele, mě to vůbec nic neříká, jako já nevím. Ale já proti holčičím seriálům jako nic nemám, samozřejmě pokud to není jako přímo. Třeba Dámský gambit je, jak kdyby v uvozovkách holčičí seriál, je to úplná bomba naprosto. Dámský gambit fakt zbožňuju. To můžu doporučit, kdo neviděl seriál Dámský gambit, můžu doporučit. Tak, Carlos, prosím tě, trochu odbočí, myslíš, že fungují ty prášky na hubnutí, jak toho je plný internet, nebo je to jediný jako silou dřinou konkrétně? Myslím konkrétně, břicho, díky za odpověď. Kalichare, vůbec nevím, o čem mluvíš, každopádně prášky na hubnutí, konkrétně na břicho, to je absolutně nereálný, ať už jako myslíš cokoliv. Neexistují žádný prášky, dokonce ani anabolický steroidy, nebo cokoliv, i třeba co je zakázanýho, kde hubneš jenom na konkrétním místě, jakože třeba na břiše. Pokud už tohle někde slyšíš nebo vidíš, tak už automaticky si musíš uvědomit, že je to určitě ultra píčovina. Lidské tělo funguje tak, že hubneš vždy na celém těle, jo, a ne třeba na břiše. Čili jak už jenom někde vidíš toto, tak se toho kalichré vyhní. Protože už tohle je klamavá reklama, která, prostě rozumíš, už tohle ukazuje... Že to je špatně, chápeš. Normální seriál 5 hodin 26 minut, díl
36-58 minut. Chápeš, minisérie je třeba jenom jedna série a má to třeba 6-8 dílů, jako třeba Dámský gambit, Pustina a tak dál. Nebo Clickbait. To jako není seriál, říká se tomu minisérie. Jo, jako... Ty to prostě zvládneš skouknout třeba za víkend. Ty vole, rychle jeden. Na břicho je kalorický deficit, skrytní a pravidelná strava, břicho jde jako poslední. Souhlasím s tebou, Krakené, až na tu poslední větu, že břicho jde jako poslední, to zase taky není pravda. Ale u lidí, kde mají co mají břicho jako problematickou partii, je to o tom, že mají na břiše to největší procento tuku. Že tam se jim ten tuk nejvíc drží, ale to neznamená, že jde jako poslední. Jo, jinak souhlasím, co píšeš. Dneska představí nový iPhony, hele, podívám se, i když samozřejmě iPhony jdou mimo mě, ale jako mrknu se, nebudu říkat, že mě to nezajímá, nebo tak, podívám se. Dobrý. Tak, my potřebujeme 35 000 na level up, no uvidíme. Potřebuji zhubnout břicho, existuje i vnitřní tuk jako obalený žaludek tukem a tak dále. Ano, ano, to jo, ale to je úplně něco jiného a to není jak kdyby přímo od cvičení. V vozovkách, prosím tě, jo, to je něco jiného. Každopádně, Kalichere, www.karosbenda.cz, napiš mi na Instagramu nebo na Messengeru. Můžeme něco vymyslet, můžeme pokecat a můžu ti pomoct, jestli chceš. Ne! Dívej se, kolik jich tady zase těch kripluje, ty vole. Če. Dobrý, tak teď musíme nějak zdrhnout, aby jsme neumřeli a zároveň já nechci ztrácet ty vole. Nechci ztrácet. To je čurák. Ne! Ne! Do prdele, já tady zařvu, vole. Piči. Vole, vymrdanec. Hej, to snad není... Dobrý, on mě nechytil, já jsem myslel, že mě chytil. Ale dobrý. Jasný, Kalichere, jasný. A vysát tuk, víš co, to není přímo řešení problému, Aldo. Ale samozřejmě je to jedna z variant, jako... Dobrý, tak, teďka nám to dá hodně XPček. Piče, další vlkodlak, vole, pochcanej, za bouře zrozenej. Dračí jebák. Běž do hajzdu, nechci s tebou bojovat. Tak, podíváme se, jestli to bude stačit na level up. A nebo ne. Dračí jebák. Za bouře zrozený dračí jebák. Měl jsi klienta, který byl Polipo, Aldo a několik. A několik klientek teda, samozřejmě. Jo, ovšem že ano. Chlapané teda, ale to přiznám. Ale babí... No několik bab, ano.
A jinak cenu, jako kolik stojí odsávání tuku nebo tak, to samozřejmě... Prdele! Dívej se, já jsem mrtvej, vole. Piče, si teď o ty duše přijdu. A udrželi se. Hele, abych ti odpověděl, některé ano, některé ne. Ale prostě liposukce, víš co, liposukce, vole, pokud žereš jak prase, tak jako, chápeš, liposukce, ti odsaje a ty vole, ty to zase za nějakou dobu prostě nabereš zpátky, jako, chápeš. Hej, ne, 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 nesmím umřít. Ale. Na liposukci se ptá hodně lidí, ale když nemají návyky ve stravě, je to škoda peněz, který se můžou dát po odstranění kůže po hubnutí. Hele, odstranění kůže po hubnutí je krakené poměrně blbost, protože pokud člověk nemá přímo morbidní obezitu... Hej, proč si furt předá, kurva, stávej ty pičusu! Tak jako vůbec netřeba řešit nějaký odstranění kůže po hubnutí. Lidská kůže je velice, a to zdůrazňuji, velice elastická, čili pokud máš morbidní obezitu, tak ano, tak ti zůstane jako vyset kůže, ale jinak prostě úplně to úplně v klidu, ty vole, jako zhubneš. Tak, to nebude asi stačit na level up, já se podívám, kolik... 36 400, takže 1400 duší. To vezmeme tady z téhle blbosti. Dobrý. A jdeme na bose, co říkáte? Fety už bude muset, když to dá, ale on to nedá. Ano, ano, asi ano. Ale, Aleši, Fety, co? Fety právě byl ten jeden z těch mála lidí, co už byl na té hranici, prakticky za hranici morbidní obezity. Jo, takže... Takže ano, Fety, kdyby zhodil třeba na nějakých 100 kilo nebo tak, tak by... Tak samo, jako nemusel by, ale... Tak by mu tu kůži... mohli už jako... dávat pryč. To je pravda. Tak přátelé, jdeme na bose, co říkáte? Jsem boss, parapá. A ty jsi bossa, nova, nova. Tohle je vlastně ten jeden... Počkej, jdu dobře, nebo jdu blbě? Piči, vole! Tady na toho blboňa. Hej, no tak! Na toho blboňa jsem úplně zapomněl. A tady ještě jeden, myslím. Hajzl. Dobrý. Cestí výtahem. Tak jo, a jdeme se... Jdeme se pokusit zabít boha. Protože tohle je, přátelé, jeden z Great One. Posledně nám dal teda na prdel, že jsme si ani neškrtli, no, tak... Uvidíme teď. Já mu ubírám hrozně málo. To už teďka vidíš, a on je jednou ranou ubere polovinu HPček.
To už teďka vidí, že ho nedám, když mu uberu tolik jednou ránou a tuto silnou ránou. A dívej se, kolik ubere o mě. Dobře, takhle na něj nemůžu. OK. Vypadá ale drsně. Ty vole! To byl zákeřnej útok. Hajzle, máš to. Teď mě trefí, netrefí, štěstí. No, jako hratelný je. Co si budem? Dobře. Hej, co to bylo? No, ty píčo. Hej, přestaň s tím blítím. Dobře. Dělej. Yes. Ty vole, co dělá? Oh, on se nějak nasral. On se nějak nasral, přátelé, on má kolem sebe, vidíte to? Nějakou... Oh, on rytá! Zeran! No, tak to je v piči, co mám dělat? Jak ho mám teďka? Mrtvej, vole. To je pičus! Ta druhá fáze je hodně drsná teda, ty vole. Tu první fázi už bychom dali, no. Aleši, nikam nejdeš, kurva, ti říkám. Aleši, já ti říkám, nikam nejdeš, vole. No. Jako... Ta druhá fáze je teda... drsná. A tady dále vlastně, teďka jdeme do DLCčka, jenom teda abyste věděli, kam, jak tady vítám. A tady to nemáme skoro vůbec prozkoumané, jak se tady můžeme ještě podívat. Jo, tady nám dal posledně na prdel, tady je to taky hrozně těžký, ty vole. Dívej se toho piču sám, ne? No. Dívej se, kolik on mi ubere jednou ranou, vole, retard. Proč mu neuberu tolik HPček? Hej, ale tak jdi do píči. Jste čurák, vole.
Umři! Yes. Josefe, zdravím tě. Jak pak je? Hele, dobrý, jenom se tady trápíme u temných duší, příteli, ale jinak si myslím, že dobrý. Teda ne temné duše, omlouvám se. Bloodborne. Ne, Dark Souls. Ty vole, co jsem to sebral? Co to bylo? Co jsme to teď sebrali? Pičovinu. No, tak když půjdeme tady dolů. Brána v ráně, pičí sáně. No tak v ráno. Bez pičovin. Kajo, proč říkáš HPčka? Lepší je zdraví. Jako co říkám, jako závislou, no tak to je jedno, víš co, HPčka je rychlejší. Víš, tady jsou ještě další dva? Víš co, to je jedno. Asi mi to leze líp do huby, víš, jako to je jediný pepiku. Tak a tady dál už jsme nebyli. Nebo já nevím, kam tady tohle vede. Nebo vím, no nevím, tady jdeme poprvé, protože to poznáte vždycky, jestli jdeme nebo nejdeme poprvé, že tady jsou tady tyhle duše, nebo jako ty předměty. Co jsme to sebrali teďka zas? Ty vole, hele, nová zbraň, já se jenom podívám, co to je. Dobře, teď to má jako klacek. Je to taky hodně drsný. Je hodně drsný, to je hodně drsná zbraň. Ale necháme si zatím tohle. Myslím to v dobrém, že zdraví je lepší podle mě. Jasný, však jako v pohodě pepiku, jak říkám, jo. Mně to asi jako leze líp prostě do huby, jo, že řeknu HPčka. Než zdraví, jako asi to je jedno, nebo... No samozřejmě někomu to může vadit, jo? Obzvlášť těm, jako kdo třeba nemají rádi angličtinu, že prostě... To jsou češtináři. Au, vole. No tak. Ježiš, a tady je lovec. On si mě nevšimá. Tímhle půjde ten boss tou pilou, to bych musel nejdřív vytunit, kámo. Ta pila má zatím málo, ubírá málo zdraví. Dívej se, kolik oni mi tou jednou to vždycky uberou, vole, buzeranti. Ono mě totiž trvalo, víš co, než jsem si tady tuhle zbraň vylepšil na tu sedmičku. Počkat, ale tady jsme byli, tady si to... Zdravíčko, pánové, tady si to lehce pamatuju. Někde, že jsme tady nějak jako procházeli. To jak jsem to nějak... Šiši! Pes, vole. 4 stanku. Že jo, když se podíváš, do to píše. Krakene, hele, když se podíváš, tak já tuhle zbraň, kterou teďka používám, mám útok 153 plus ještě oheň 102, takže dohromady 255, což je hodně. Tady tahle zbraň má teďka jenom 95, to je úplný hovno, víš co. Ty vole, Sevilla prohrává, bože, to jsou idioti.
pak si jednu nedej. Tak, pokračujeme. Dneska k večeři, hele, dneska tam mám krutu a Ameriky si budu dělat, no. Včera jsem měl lososa, klasika. Ale tam ještě tuňáka. Uvidím. Ale spíš tu krutu si dám. Tak já teď nevím, kterým směrem jdem, jak kdyby odkud jsme přišli. Tady ale pokračujeme jak kdyby dál, čili ten začátek nebo bude spíš někde tady asi. Tam jsou psi. Já jsem to totiž tady ještě pořádně jako neprozkoumal, no. Další lovec, kurva. Ježiš, to je ten rychlej šmej. Dívej se, já jsem mrtvej. Ne, ty pičo, dívej se, kolik mi ubral. Ty vole, dobrý. To jsem dneska dal za zápasy. No, skoro všechny, no, ale mimo jiné i na Sevillu, kurva. Prohrává 1-0, no. Já mám dneska kachnu zelí a omeletu. Jo, tak to si krake nedopřáváš, kámo. To si dopřáváš. Já dneska mám rohlíky s pepřovou pomazánkou. Hele, další zbraň, ty vole. Beast Hunter Safe, nebo co? Ukáž, jak aspoň vypadá. Je, tady jsou taky jako drsný zbraně. Jenže to bychom to museli všechno tunit, víte co? Necháme si zatím tady toho Boomhammera. Ten ubírá bezkonkurenčně nejvíc, no. Ale jako dobrý je, že aspoň ty zbraně máme, jo? Že fakt můžeme pak jako klidně zkoušet, nebo tohle, víte co? Počkej, jak se tady dostaneme dolů. No tak já bych si Pepiku možná taky dal, víš co, ale nemůžu, bohužel. Vyjetím, příteli. Jo, tady tihle, no. Oni mají HPček jak kráva. Jsou pěkně hnusní. Ha! A střílijou! Piče! No to je... Prdele! Fuh! To nemůžeš pečivo ani pomazánku, ne kámo. V dietě bohužel ne, no. Dal bych si, což o to, musíme počkat, až nám klesne ta blbost. Dal bych si, bohužel nemůžem, no. Bohužel Petr žel. A pomazánku ani tak ne, ale pečivo, jo. Já miluju rohlíky a kdybych mohl, tak se, vole, užeru rohlíkama.
úplně miluju. To jsou vole kreténi s tím pliváním. Piče, dívej se vole, a ono to... Ty jejich blitky dostřelijou úplně vole extrémně daleko. Hovada. Če vole. Oni tady jsou tři! No, tak to je budu zabíjet týden vole. No a ještě když se... A ještě když se netrefím, vole. Budeš streamovat vylepšený Death Stranding, kámo, Death Stranding mě hrozně bavil, dohrál jsem ho vlastně, že jo, dohráli jsme ho, myslím, na streamu i přímo. A asi dřív nebo později, jo, nevím, jestli do něho půjdu hned, jo, to spíš to Diablo, nebo takhle. Alan Wake za chvilku vychází. Ale jako... Death Stranding... Budu chtít, ty vole. Tak radši ať plivou, dívej se, kolik mi teďka ubral. Nám už zase dochází ulež tvary, ty vole. No, sranda to s něma není teda. Ale dostali jsme nějaký nový... Tady boty, nebo co to je? Ne, necháme si ty, co máme. Vím, že rohlík je rohlík, ale máš rád i housku. Aldo, já mám rád jakýkoliv bylý pečivo, i housku. Bulky úplně miluju, víš, ty makový, sladký, ty suky, ty píčo. Mňam, ano, zbožňuju, kluci. To vybouchne. Ten má málo HPček, to je v pohodě. Přemýšlím, že si udělám radost a koupím si ho. Teď stojí jenom za 5 kg, je to dobrá koupě. Hele, a DLCčko je teďka v 50% slevě, nebo tak nějak. Hele, jestli máš rád Souls-like hry, tak je tohle povinnost, víš co. Wow. Tohle je lovec, no. Nebo není, ale je, ale asi já už jim ubírám tolik HPček, no. Už jsem asi tak dobrý. Asi ti pošlu moje rohlíky z ovesné a z pohánky a... Já nemůžu, no, ale mám cheat day za 4 týdny, skoro za měsíc, to je hruza. A pak si dopřeju. Tak, a co tady máme? Ježiš! Jsem si ho vůbec nevšiml tady. Další blbou, dobrý. Už i ty lovce začínám celkem v klidu zabíjet, všimáte si? Škoda, že nedávají víc XPček, bychom se tady mohli levlit, vylepšovat. Manchester United dostal červenou kartu, to si děláš prdel. Hej, co blbnou, vole, idioti. Pičo, to nám ty fotbaly dneska začínají, ty vole. Tak. Hele, tady jsme vůbec nebyli. Co takhle kobliha s vanilkovým kremem? To radši s čokoládou, s nějakou nutelou nebo tak. Ježišmarja, bych si dal. You're a hunter with your sanity, aren't you? Well, this you've seen this is a net. Oh yes, yeah. Mám ho zabít. Asi ne, že? Nebo jo? Je tady teďka někdo, kdo to hrál, dohrál? Jestli ho mám nakopat prdel, ale asi ne, tady to bude zamčený, počítám. Ne, pozor. Bonfire, ty vole.
Bonfajřík. A to byla ta klasická katedrál Ward nebo něco jiného? Croissant taky miluju. Croissant mám taky velice rád, Pepiku. Počkej, tak to vážně je tahle lokace? A to bylo něco jiného, ne? Vláďo, čau. Jak to dneska jde? Jestli myslíš hru, tak super, pomalu se posouváme, i když už je to velice náročný. A jestli nemyslíš hru, ale normálně, tak dneska celkem pohodový den. I jsem to měl celkem i volnější, takže dobrý. Ale ne, tady teďka nejsem. To jsme jinde, no. No nic, tak dáme zase level up a zkusíme jít zase na bose, že jo, co říkáte? Puding taky mám rád, vole. Hej, přestaňte mi dělat v chutě, kurva. Tady bavíte o žrádle, vole, hovada. Jako dal bych si, co tady píšete, ježišmarja, ale... Nemůžu! Prostě chápete, to nemůžu! Piče. Ale dal bych si. Já nemůžu! Ale dal bych si, no. Máš rád i sladký jídlo, třeba švestkové nebo borůvkové knedlíky? Hele, moc ne. Jako sněz to sním, ale sám bych si to třeba neudělal. Jo, nebo jako, že bych si to koupil, že to jako ne, ale samozřejmě třeba ještě s bývalou přítelkyní nebo tak, jako jsem si, by se mohl, tak jsem si klidně zobnul, no. Já taky nemůžu, mám 50, ty máš 50 sachrů na den, to se, vole, chystáš na soutěž, nebo proč máš tak přísnou dietu, vole. To ani já nemám. To je pičus! Nazdar. Můžeš, Kajo, můžeš, já ti to povoluji. No to je pěkný, ale prostě nemůžu. Nemůžu, Aldo. Ale děkuji, jako seš hodnej. Já tady těm blbečkům prostě furt ubírám málo HPček. Ale díky, Aldo, jsi hodnej, vážím si toho, že mi to povoluješ. Jseš, Aleši, úplnej mokujín. Dobrý. Na ně možná se vyplatit trošku víc agresivněji, koukám. Kájo, neuvažoval jsi v minulosti, že bys už nedodržoval dietu a jedl vše každý den? A tak já mám volnější období, já jako nikdy nebudu jíst úplně jako prasárny každý den, ale jako když mám třeba udržovačku nebo nějaký volnější objem, tak jako třeba každý den s takým třeba 80-20, jo? Možná i chvilku, jenom třeba 70-30, to znamená 70% stravy za den kvalitních, ale každý den si dám prostě 30%, jakože nějaký oplatek, jo, sladký pití, nebo já nevím, zmrzlinu, jo, chipsy, jo, samozřejmě v malým měřitku, ale jako občas, jo. A kdy mám žrací den, a kdy máš žrací den, hodinu, soustu, co? Počkej, co, jako kdy mám další volný den, no až začátkem příštího měsíce právě. Když jsem tě pochopil správně, Aldo. Jak jsou dva, tak to je v prdeli. Tak je necháme odejít. Už je srovnáno, 1-1, super. Akorátně se jde ten Manchester, že dostal červenou kartu, vole, snad
snad to udrží, ale ty vole, proti IB Bernu by měl vyhrát. Ale Sevilla super, no. Super. A díky Pepiku, díky za info. Aldo, a ty na ten Matrix půjdeš do kina nebo ne? Nebo podle ohlasu? Ne, ne! Ne, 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 prosím! On je nechytil, to je blbeček. Dobrý. Asi pojedeš, nepůjdeš, jo, Aldo, pojedeš, dobře. Mimochodem novinka od Ridleyho Scotta je prej zatím jakože nadprůměrná, ale žádná extra pecka, no uvidíme. Ten nový historický kousek. Na to se těším neskutečně. Kájo, dneska byl dobrý zápas, Molka v Meziříčí proti Opavě, dát na Opavu 1.53. Pepiku, to musíš říkat dřív, nebo se připoj do skupiny na WhatsAppu, kde jsme, kde si dáváme takový rady a tipy, a tam to píš, kámo. Navíc po covidu stále nemám cit a chuť, tak je dieta taková příjemnější. No jako krakené, ale víš co, 50. Agregáte, ahoj. Nečeká mě zákrok, vyřezání cis, málo tuku, rychlejší holení, ale celkem dobrý, zvládám to dobře, zkusím. Jo, jasný, jasný, pokud to máš skrz jako nějakou lékařskou, lékařský doporučení nebo tak, tak ani půl slova neříkám, kámo, jasný. Agregáte, prosím tě, poslouchej, kámo. Včera jsem byl v tom lese, jestli víš, jak se tam XP celkem dobře, celkem dobře. Šel jsem tam do té jeskyně, tu jsem prošel a vyšel jsem tak kdyby na začátku u té Josefky. Tu jsem v tom hospicu nebo pitevně nebo co to je, tak ona tam myslím byla, tak jsem ji zabil. To byla ta druhá, agregáte, to byla ta druhá tajná jak kdyby místnost, nebo je tady ještě někde nějaká, protože ty říkal, že tady jsou dvě tajné místnosti, tak myslel starý tuhle. Hele, já ti to agregáte ukážu, abys věděl, o čem mluvím. Včera v noci já jsem chvilku hrál, neposunul jsem se dál, jenom jsem to jako procházel a tohle. A Pepiku, tu skupinu nenajdeš, musíš mi na WhatsAppu napsat, já ti tam přidám, dobře? Agregáte, tady, víš? Hele, a tady jsem to vlastně prošel, proto tady jsou už otevřené dveře. Tady někde byla ta Josefka nebo kdo, tu jsem vlastně zabil a z ní něco spadlo, asi ta agregát, no já mu, Aleši, to si všimáš teďka, že mu říkám agregát, já mu říkám agregát, to je snad od jak živa. A tady jsem právě zabila, nevím jestli to byla Josefka nebo co to bylo za mařku, a jestli teda z ní spadla ta pupeční šňůra, jo to byla ona, to jsem rád, že si to našel, já bych tě tam asi nenavedl. No to bylo v té jeskyni s těma blbounama. Čili prosím tě, agregáte, když se teďka podíváme, tak, nebo lépe řečeno ty, když se podíváš, tak mám už všechno, co potom budu potřebovat, abych měl ten pravý konec. Protože ty jsi říkal, že budu potřebovat nějaký tři pupeční šňůry, že, nebo něco. Ty jsi toho fakt Aldo všiml až teďka? No on je Agredar. Ne, omlouvám se, Argedar, jasný, Argedar. Ale já mu říkám agregát, jako od jakživa, protože já když poprvé mi napsal snad před rokem nebo před dvouma, já právě nevím, kde to je, tak já jsem to blbě přečetl a místo Argedar jsem mu řekl agregát a myslím, že tady koupelňák nebo někdo se tomu hrozně smál, tak jsem mu tak začal říkat. Já nevím, kde jsou ty pupeční šňůry. Je to tady něco z toho? Prosím tě, jak se podívej. A nebo jestli je to tohle?
Já totiž fakt nevím, jak se v angličtině řekne pupeční šňůra, nebo jako jestli je to tady nějak jinak nazvaný. Jo. Dál, co tady je? Tady mám tyhle blbosti. Dobrý, takže jsem rád, že tady to teda mám kompletní, takže můžeme, jdeme ještě pár někde nějakých potvor zabít, ať si dáme level up. Takže mám jen jednu. A až zabiju toho Great One, tak budu mít druhýho, jo? Filipe, zdravím tě, kámo. Ani ne doporučení, ale chci co nejmenší jizvu, pak teprve přijdou soutěže. Vždy jsem chtěl zkusit něco jako super kompenzaci a tak dál, jen bez odvodnění. Jasný, Krakene, jasný. Však to je pěkná vize, to se mi líbí jako. Další je za hlavního bose, toho nemůžeš minout. Aha, aha. Takže hlavní boss, takže jednu šňuru už mám, pak hlavní boss. A potom ten Great One, takže pak už budu mít teda všechny, chápu to správně. Já bych, víš, jako chtěl dát ten True End teda, ten pravej konec, nebo co ty jsi říkal. Tady ty světla mě serou. A zase je dává, vole. Jdi s těma světlama do prdele. Čo, dívej se, kolik ty světla ubírají. Řekni dobrou noc, hajzle. Ty vole, neřekne. Až teď. Jinak, ty jsi tady nebyl, já jsem zkusil zabít toho Great One a ubral jsem mu polovinu HPček a on pak začal jaksi lítat a to mě rozsekal. Pak začal používat jakýsi, vole, kouzla, jakýsi, vole, na dálku a mě rozštípal, vole, jak ty, vole, suchý dřívy. A jízlik. Tak, jdeme nazbírat další lektvary. Berkečak. Berkečak. Musím občas Bertika pozlobit trošku. Aby furt jen taky nechrápal a neprděl a nejedl. Že jo? Tak. Vejdi a neuškoď. Dva lektvary, výborně. Mimochodem taky jsem dneska získal dvě nové zbraně v tom DLCčku. Posouváme to pěkně. A u té Josefky si sebral tu pozvánku do hradu? Myslím si, že jo, ale nevím, kde ten hrad nebo co je. To bys mě musel leda znovu navíst. Ale vím, že jsem co si sebral, jako že jsem to tam prozkoumal. Takže snad jo, snad jo. To zase asi teda počítám, že se mi někde otevřeli jako nějaký, nebo že se mi teďka zpřístupnila nějaká cesta, nebo otevřeli nějaký dveře, že? Nebo něco takového. No nevím kde, no, bys mě musel navést.
Tak, kdo by to byl tušil, že tihle dva jarení tady mě budou vždycky takhle pomáhat. Výborně. Hele, musíš se dostat do Henviku, teďka nevím přesně jméno, něco Henvik. Já se jdu teda podívat a jestli to tam bude, tak jo, tak si přistupníme další lokaci, aspoň přátelé. A to je hlavní nebo vedlejší lokace? To je jako hlavní nebo nepovinná lokace? Takže nepovinná, dobrý. Takže Henvik nebo Hemvik. Jméno něco Hemvik. Tak jo, jdeme hledat. Ne, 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 dobře. Takže tady jo, to první. Takže musíš se dostat do Hemviku. Dobře, jsme tady. Dobrý, já to tady teda nejdřív... Já to tady nejdřív v klidu vykrájím. Klid, babuško. Tam, jak byl ten boss s těmi čarodějkami, víš co myslím? Jo, však to jsme tady, to jsme tady, kámo, teď jsme správně. Počkej, tady byl nějaký výtah, ty vole, že bys myslel to, kámo? A, tak nic. Tak nic. Tak, jestli můžeš, agregáte, dát další radu, nebo... návod, cestu. Kde co tady? Já jsem myslel, že to bude ten výtah, že třeba se zprovozní. Myslel jsem špatně. Če. Dobrý. Tady... Já vím, že jsem to tady často prolítával, protože tady je to taky celkem těžký. Če. Naštěstí je tady dávám jednou ranou, jako ono to je pohodlný, když je dáváš jednou ranou. Odkaď? Je po mně někdo něco háží. Kriple! Wow. Tak to píše, prostě jdi pořád dál a já ti pak řeknu rovnou k tomu, počkej, to rovnou jdu k bossovi. No tak to jsi mi ale neudělal radost, kámo. A jako... To myslím, že tam bude jako nová lokace, pěkně v klidu bonfire. Ale tak jako... Dívej se. Dobře, dobře. Ale já už teďka... bych měl si dát level up, ty vole. Ty to! Možná tady? Je jako cestu k těm čarodějkám. Aha, já jsem se lekl, že hnedka bude nějaký boss nebo něco. Tady jsou ti dva těžci, vole. To si pamatuju. O. Ty vole, na jednu ranu ho dávám. Tak, to jo, hned je to lehčí. No a... cesta k té čarodějnice, k bosácké, jako je tady. Mám jít zpátky k té velké bráně, dobře. Teď jsem to posral. Dobře. Myslíš tuhle velkou bránu, čili myslíš tady touhle cestou?
je fakt, že tady si to moc nevybavuju a to je ta piče, že se tady vzala ježi babo. Co, faja? Faja! A když se postavíš k té bráně, tak uvidíš takovej sloup, tak se k němu postav. Fú, dobře, tak vydrž, kámo, prosím tě. Takže... A když se postavíš k bráně... Hej, já nevím, kterou stranu myslíš. Myslíš tady tenhle sloup? Myslíš tenhle sloup jako, nebo on to není sloup, ale... Ty vole. Aha, díky agregáte. To je jak z Drákulu, vole. Díky agregáte, pěkně sně navedl. Doufám, že přijmete na kafíčko pozvání. Přitom měla na mysli festovní mrdání. Jinak až půjdu z těch 50 sachrů, mám v plánu jít sacharidový vlny, nebo myslím, že by bylo lepší to tam napálit, ale bojím se, abych pak nešel rychle do tuku. Jako úplně to zas nepras, jo? Pak přesně jak říkáš, bych šel rychle do tuku. Úplně bych to neprasil, ale buď dát jako nasycovací dny, kde bys to držel, a ty nasycovací dny bys si jako tak nějak rozumně dopřál, anebo pomalu rozumně navyšoval. Ty sacharidy z těch 50 vejš, ale jako rozumně, pomalu, postupně. Tak přátelé. Ne, náhodou tvoje navigace je úplně super. Jdeme do Village, Resident Evil. Ty vole, to je, vemte si, že tohle je nepovinná lokace, ty vole. Takovej luxus. Lexus. Interruptus. Dostal jsem trofej. Koničci tady a čiču. Nevím, jak jsem se sem dostal, ale budíš. Tak, já bych teď poprosil bonfire, protože mám 44 000 duší. Aldo, co ta tvoje Apple konference, nebo co? Já, bonfire. Tak, jdeme si dát level up a půjdeme se sem podívat. Co pak tady máme, jak to tady vypadá. Molotov cocktail. Tak. Tohle je asi podle mého nejhezčí lokace. Nebo jsem feťák na hrady. Uvidíme. Tak a ta lokace je tady? Ne. Tady? Jo. Jestli jsi jako... na hrady, tak to se ti asi poslední Resident Evil Village musel hodně líbit, co? Ono je to spíš zámek než hrad. Těžko říct, co to je. Tak se jdeme, přátelé, podívat, co pak to tady máme. Ne, ježiš, tady ty... Piče. Ty vole, no dej pokoj. Ty vole. Hej, děláš si prdel.
OK. Tak jsem si říkal, jestli to tady třeba nebude lehký, že si tady ten hrad v klidu projdu. No tak asi ne. Ty vole. No tak zkusíme jít druhou stranou. Nebo nevím. A ještě tady potom jedna tajná lokace, jo? Poslední. Však to mi zase třeba někdy příště řekneš, ukážeš nebo tak, no. Hej ti, pavouci, nebo co je to za bullshit, vole, jsou hrozní. Kurva. Če. Hej. Tady, vole, kurva, všechno, co se hejbe, tak ti chce nakopat prdel. Ty vole, ale trefuj se, kurva. Hej, dívej, ten piču se toho není schopnej. No děláš si, hej, děláš si prdel. Mě to skoro zabilo, vole. Další. No to je pičovina. Já vím ještě, kde je jedna ta pupeční šňůra, ale absolutně nevím, jak bych tě tam navedl. Tak třeba ji nějak najdem, dřív nebo později. Ale tohle je hrozný teda, tady ti. Bože škruti. Takhle možná půjdou zabít, no. Hej. Jdi do prdele! Hej, dívej se, on je zabije. To je hrozný trefit tady tu malou retardovanou píčovinu. Kristova noho. Doufám, že ta blbost tam aspoň bude stát za to, ty vole. Hej, hej, kolik vás tady je? On se ani tou zbraní ten vyjebanec netrefí. Čas jsem tady přišel od toho. Ne, tak to teďka necháme, to zase někdy příště agregáte. No. No. Ale tam nahoře to není moc veselější teda s těma, tady s těmahle pičovinama. Samozřejmě, ona mě trefí přes kameň, já ju ne. Hej, nedávám to tady. Nedávám to tady, těžce. Lučku, zdravím tě, ne, pomalinku, za chviličku budeme končit právě, kamaráde. A vzhledem k tomu, že začínám nervit tady s touhle lokací, tak budeme končit asi velice brzy. Krakené, na trénink potom není problém se... Tak než se otočí, tak jsem schopný ho zabít. Není problém se tak domluvit.
jedeme, víš, Luďo, přes hodinku a ještě chviličku dáme, nebo uvidíme, jak vynervuju. Uvidím, jak budu nervovat, ale tady tíhle jsou hrozně a vůbec nevím, jak na něj. Ten má moje HPčka, teda HPčka, XP. Já se k němu nesmím otočit. Jak se k němu otočím jako čelem, tak mi dává hrozně na prdel. Ale dávají hodně XPček. Nebo ne? No a zas mi dojde stamina. Tady na tyhle musíš z boku. Pojď na mě z boku. Já by tebou tak spíše pokračuji v hlavní hře, protože tam máš nejlepší šanci na to najít ten materiál na vylepšení toho tvého meče. No, já už mám kolikátku? Sedmičku, no. Sedmičku. My jsme potřebovali ten meč ještě vylepšit, no. To je jako s tebou... Souhlasím, agregáte. Ten hlavní příběh, to je vlastně co? Ten je vlastně kde teďka? Hlavní příběh. Nebudeš na mě skákat, vole. Bo bude? Bude. Oni jsou hrozní, hrozní jsou. Jo, s tím laserem, jo, tam, jo, počkej, tam už jsme to přece dali, ne, nebo nedali? Tam přece, tam, moc to nepamatuju, ty vole. A tam jsme se posunuli. No, jestli po mně půjdou dva, tak to nemám absolutně šancu. Tam to ještě vede dál, jo, někde, aha. Ty pičo! Tady jsou další dva. Dobrý, otvorili jsme bránu, lebo ju rozbijem. Fuck, jak Resident Evil Village. Jen makej, čupko. Jen makej. Pracovala na hovno, musel jsem to udělat. Trošku tápu v té subnautice, můžu max do 200 metrové. Nevylepšenej simot. Hele, jako kdyby smrkl na moje streamy Subnautiky, jestli myslíš jedničku, tak tam jako jsme to postupně dali úplně kompletně celý. A ta Subnautika je super, že piče. Tady je nějaká černá paní. Vypadají drsně. Lady Dimitrescu. Hele, další nová zbraň. A tu nemůžu, hele. To nám chybí... Chybí nám nějaká blbost, no. Ečko sila, to je na silu. Nezvěte tady furt kačený. Ty vole! Ona nešla ani vidět nejdřív.
tomhle zámku vládne upírka. Tak, odtuď se... šiš! Castlevanie. Když tam byl přímo Drákula, že jo? No tak, klidní hormon. Já ti vidím tady. Oni jsou z dálky neviditelní, no až když se přiblížíš, tak začínají vidět. Čupky zákeřný. Ty je teďka slyšíš jenom řvat. A až se k ním přiblížíš, vidíš? Tam je další. Až se k ním přiblížíš, tak... teprve jdou vidět. Ale tyhle jsou v pohodě teda, nebo ještě mě ani netrefili. Dobrý. Dávaj 539 těch. To vylepšení símotu, já už si nepamatuju, co to je, ale to jako někde najdeš, no. Na těch surovin je habaděj, víš co, kámo, to fakt musíš prostě hledat, no. Wow, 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 klid, klid, Maruško. Wow. Marušky se bouří, ty vole. Tohle je zatím nejsilnější zbraň, co mám, agregáte. Tohle je zatím nejsilnější zbraň. Ha! Je to upírné, měla by asi umět lítat nebo padat měkce. Nebo tak. No hele, tenhle má 153 plus oheň 102, čili tohle má i 255, tenhle má jenom 170. Pochva je lepší. No já právě tu pochvu jsem Aldo vůbec nepoužíval, víš co? Prostě pochvy nepoužíval. No. Oni jak nejdou vidět, ty čuko jedna, ona má podříznutý krk mimochodem. Dobrý. Co tady budou furt žvat? Počkej, to nechápu, že ten meč má lepší přepočet, což znamená větší poškození. No do prdele! Dívej se, jak se tady vyrojili ze všech stran. Všude mraky odborů a nezávislých stran. Máme společné, taky už jsem žádnou pochvu dlouho nepoužil. Je to tak, Aldo, je to tak. Ale kašli na to, pochvy jsou pro děcka. Jsou to fňukny, přesně tak, Luďo. Ale zase já jim tady dělám nepořádek, víš co, tak možná brečej, že? Tak to budu kurva uklízet celý týden. Ale tak aspoň poznám, že tady ještě jsou, no. Vidíš třeba tady. Kecáš, že budu moc mět přátelé. Já mám regulérně šaty. Tak když se podíváš pořádně, máš poškození a vedle toho je přepočet, tak se podívej a uvidíš. 170 plus 159, ne? A tohle je 153 plus 161 plus dole 102. Tak nevím, jestli to teda nechápu. Že tohle ubírá nejvíc, logicky ne.
A nebo jako jestli to chápu blbě, nebo nevím. Sevilla dostala červenou kartu. Hej, to jsou, to jsou bandy čuráků, vole. Co oni tam dělají, ty vole? Druhou žlutou, vole. No tak to je hotovo. Ale teď mi to sluší, musíte uznat. Ale dobrý, necháme blbosti. No ty mám nejsilnější, ano, vím co myslíš, a ty mám nejsilnější teďka v této zbrani. A mě tady tahle zbraň aj vyhovuje, víš co, agregáte. Nech bejt, jako jo, tam tu nevyužiju tak dobře, jak tuhle. No ale třeba se k ní vrátím, k té druhé. Však prostě, já chci... Co to je? Hej, tady jsou i lítající zmeci, to je fakt jak Resident Evil Village, ty vole. Víš, agregáte, já chci zkoušet nový zbraně a tak dál. Hej, tady jsou normálně i lítající zmetci, fakt. Ha! A to asi neumřel, že? Když, nebo jo? A, už ho slyším. Dobrý. Ježiš! Kde se tady vzal? Ale tyhle jsou... No nejtěžší byly ty potvory před hradem teda. Tady ve hradu už se to jako celkem dá, teda se přiznám. Pojď sem, ty šmejde. Ale vidíš, ty tady jednoho blbce tady podceníš a jestliže mi nenakopal prdel, ty vole. Bude tady bonfire? Nebo boss fight? Já už mám 39 000 duši, jako to už je zas na level up. Hej, tady ale kolikrát krakené, jako já se taky leknu. A to jak kdyby není horor, ale mají to jako dobře udělaný, že fakt kolikrát na tebe tak, vole, vybafnou někde z boku nebo tohle. No dívej se! Dobrý. Pozor. Nový hadry. Hele, a ty jsou lepší, ty vole. Tady nic. Ne, tady taky nic. Ne. Ne. Ty vole, ty vypadají dobře. Jsme jak nějaký vražedný mnich, vole, farář. Pornofarář. 41 000 duší, jo. Prosil bych bonfira. Ježíš, ať to vede dolů. Ať to vede dolů na začátek. Souhlasím, že celá... Ty vole, že to je začátek, že je tady, že jsme u bonfiru. Že to je ono? Yes! Dobrý. Tak teď jsme si to kurva zkrátili, přátelé. Dobrý. Mám radost. Tak.
81. level. Tak. Tak není to hororová hra, je to jako hororový RPGčko, víš co? Je to hororový RPGčko. Tak. No a jdeme se podívat dál. Já tě vidím. Kurva, tady je těch No, nevím, tohle asi nejsou upírky, ne? Nevím, co je to za čupky. Schválně, jestli se tam dostanu. Ježiš! Co zveš? Oni jsou jakýsi užvaný ženský, vole, jdou do prdele. Tomu říkám knihovna teda, ale... Hele, po dohrání Bloodborne, jaká bude další hra, nevím, kámo, uvidíme. Uvidíme. Fakt teďka nevím, jo. Šiš! Ale je to jakýsi drsný, vole. Já nevím, kde tady ten boss je, ten bude určitě někde nahoře, že jo, jako. V nejvyšším, nebo možná tam, v nejvyšším patře, nebo tak někde. Jsem dobře. Tady blbosti, ale to jsem asi špatně, že teďka. Hele, dema já nehraju, krakene. Dema hraju úplně, úplně minimálně. To by muselo... Ježiš! To by muselo být, když něco jako epického nebo tak. Jinak já dema skoro nehraju. Dobrý. God of War musíme dohrát, God of War musíme dohrát. Ježíš, přestaňte řvát, kačený. Ona si urvala hlavu, to je piča. Jo, tak to asi zařve, vole. Oni si urvávají hlavy, co blbnou. Dobře, máme nějakou special. Ale já jsem vás nenutil, abyste si ty hlavy urvali, tak neřvěte, krávy. Oni jsou úplně retardovaní. Tak vole, vy si urvete hlavu a pak po mně řvete, no tak. Bude tady potom hňup. Ale asi bych taky jako řval, kdybych si urval hlavu, no. Hele, je fakt, že Demon's Souls agregáte na platinu nemám, no. Kam teda mám jít? Já jsem tam nenašel žádnou cestu ven. Nebo tam někde je?
Ne! Ne! Hej, co to mám na to, na té hlavě za ten znak? Dívej se, ty vole. Oni se nějak rozjíždějou, ty kačeny. Hej. Můžeš přestat řvát? Já absolutně nevím. Nemůže přestat řvát. Já absolutně nevím, kde tady má mít. Ale jako ona na mě s tou hlavou, možná na mě udělá dojem, jako nakonec. Bloodborne 2 trailer je bohužel fake, Kalichere. No ale zpátky do té knihovny, já nevím kud, makámo. Já nevím, jak se tam dostat. Že tady žádná cesta není. Já jsem semka spadl, víš? Tady, ty vole, nic nevidím. Jsem slepej nebo blbej? Oboje? Aha, aha, tady no. Dobře no, tak tu dma. Bloodborne 2, hele, já bych se nedivil, kdyby vyšel, ale zatím ho jako neoznámili. Hele, tajná cesta. No. Epičus, ale no tak. Tam ten střelec mě sere. Počkej, ty zmrde. Já ti dám, vole. Ta. Chci se zeptat, ty jsi hrál Bloodborne poprvé na PlayStation 4? Není tady rozdíl, jako rychleji se to načítá a tak dál, ale tohle nemá PlayStation 5 update, takže bohužel, Kalichere. Jako rychleji se to načítá, jako jo, ale není tam... Ne! Ty vole, neumírej, neumírej. Rychle, vole. No, tady neprojdem. A se tady musím trošičku zorientovat, protože tohle je taky, vole, pochcaný bludiště. Odsaď jsme přišli? Tady je žebřík, takže já jdu celou dobu blbě, to musím dolů jít po žebříku. Piče, tak proč jste mi to někdo neřekl, já tady lítám jako idiot. A tady je celou dobu žebřík. Tady je to sice samá ta uřvaná kráva. Ne, běž do řiti. Au! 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 Nevyjde, From Software neradi dělají pokračování svých her, proto dokonce Dark Souls jsou pořád nové značky. Ty Dark Souls máš 1, 2, 3, kámo. Jako já nevím, jo, já fakt nevím. Jo, nechci kecat. 1-1 Manchester United, no jasný.
Bože, to je ostuda dneska zase ten fotbal. Boss? Oni mají HPček jako svině. Ne, ne. Já zase nemám staminu, vole. Co jsem to teďka sebral? Tohle, hrvost. Já bych teďka nerad ty vole někde spadla, zařval, ale tak to je asi špatná cesta, že? Kudma se teďka šel. No tak agregát říkal výš a výš, no výš, výš a výš to nejde pomalu. Ale očividně... Očividně. Dvojku už nedělal ten vývojář, co udělal jedničku a trojku dělal jen kvůli tomu, že hráči hrozně chtěli, aby trojka nebere jako pravej Dark Souls. A za mě trojka byla další, já jako nevím no. Však uvidíme. A tak to je jedno, jestli víš co, to jsou velice podobné hry, jen se jmenují trošku jinak. Hele, přiznám se, agregáte, že jsem trošku ztracen. Tam nahoře... Nebyla žádná cesta dál, že? Nebo něco? Že bych něco přehlédl. Ano, Jussi, zdravím tě, kámo. To se akorát slyším řvat ty kačeny. Medieval jsem dohrál no, i na jedničkách, na dvojkách, teda a ten remaster vlastně ještě ne no. Dohrál jsem Medieval jedničku i dvojku. Počkej, já jsem teďka nevnímal, vrať se zpátky na tu střechu. Ty vole, agregáte! Jo, Medieval mě bavil, to byla super odreagovačka, přesně jak píšeš. Ale tady po tom žebříku jediná cesta tudma, no. A tady nikud mají? Nebo přehlídl jsem tady něco? Nepřehlídl. Ne, tady dál jít nejde. Přeskočit tu věžičku. Kurva, jakou věžičku přeskočit. To mě poser, vole. Piče, to jsou tajný, vole, chodby, kurva. Díky, díky agregáte.
To bych hledal hodně dlouho, jako dřív nebo později bych to asi zkusil, protože znám tady ty, to už bylo v každém Dark Souls a Demon Souls a všude. Ale teda občas je to fakt schovaný. No zapeklitě, co si budem povídat. Počkej, to jdem asi špatně. Akorát mě bude mrzet, že už mám zase 20 000 duší. Teď určitě zařvem, ty vole. A? Boss fight? Yes. Boss fight, přátelé. Jsi dobrý agregát, neříkám ani půl slova. Tak se ukáž, ty jedna upírská čupko. Lady, dej mi tresku. Není tak sexy jako Dimitrescu. Asi je mu zima, nebo jí, nebo tomu. Tak pojď ty šmejde. Tě rozsekám, vole, se budeš divit. Jo, to není ta upírka, to je něco jiného, jo? Vypadá zajímavě. Mártýr! Logaritmus, nebo co? To je to prdele! Co to je za hnusný kouzla? Hej! Hej! Martin, vole, logaritmus. Dobře. Piče, vole. Bere HPček. Je to rytmus, ano. To vyboukne, ne? No, jsem to tušil, kurva. On umí lítat, vole, ten zmrt. Wow! A je jakejsi rychlej, ty píčo. Dobře. Dobře. Já vůbec nevím, co se děje, vole. Do prdele. No. Půlku HPček jsme ubrali, on... Tam má jakýsi meče, vole. Jako dokud jenom kouzlil, tak se to dalo. Jak my ho začali fajtovat, tak se to trošku zvrtlo. Pochcanej logaritmus. No. No. Ale jo, toho snad dáme, dřív nebo později. Každopádně, protože to bude vše, budeme pokračovat zase příště. Opět jsme se luxusně posunuli. Máme tady teďka více do míst, kam jít. Máme DLCčko, hlavní dějovou linku, tady tuhle linku. Plus ještě je tady prej jedna nějaká vedlejší lokace. Ještě je tady toho, přátelé, spousty a spousty co dělat. No, co si budem. Každopádně, zase asi příště. Díky moc, že jste tady se mnou byli. Mějte se pěkně, užijte si zbytek večera, buďte dobří a ahoj, čau. Fuh.
čo, pochcanej rytmus, vole. Ten mi dal zabrat. 2 hodiny, ty vole, dneska skoro. Pěkný.